Ahoj, ahoj. Zdravím pod všechny, tady Anet. Vítejte u dalšího pokračování z naší oblíbené hry Sims. A já vidím, že tady máme našeho miláčka Johnnyho. Ale já vám musím něco říct. Já jsem se rozhodla... Ano, blok. Blok, tam je nějaký. A já jsem se právě na základě toho rozhodla se s Johnnym rozejít, jo. Takže tohle díl bude takový trochu smutný asi, ale rozhodla jsem se tak kvůli tomu, že mu prostě nevěřím. Je to takový jako slušně řečeno holkař, jo. Prostě jde s každou. Takže jako to není prostě to, co jsem hledala úplně. Tak jsem se rozhodla jako to prostě s ním ukončit, protože nemám zájem o takovýhle typy kluku, jo. A koukala jsem, že i je tady takový premade simík a jmenuje se William. A já myslím, že jsme se potkali v křestýším doupěti právě. A ten se mi, jo, vidíte to? Vidíte to? Už tam píše s nějakou jinou zase, jo? To je prostě on, Johnny Z. Takže Johnny, jdeme na to prostě, jo? Jdeme na to. Pozvat přespání. Já ti nej... Pozor, já ho nejdřív pozvu k přespání, jo? Jako tak ho navodím. Jo, vidíte, už bych měl opravdu jít. Jo, takže ty jdeš zase za nějakou slečnou, jo? No, jako... nepřekvapuje mě to upřímně, takže dobrý, no tak já jdu jako spát, ale prostě musíme se s ním rozejít, jo. Až se prostě jako ráno vzbudíme, zavoláme mu, on zase přiskáče jako pejsek a prostě se s ním rozejdeme, protože jako tohle fakt jako nemá smysl prostě být s někým jako, kdo vás prostě vůbec nerespektuje a nemá rád, jo. A radši dá přednost nějaký jako, nějaký levný holce, no, jak to říct slušně. Jo, levný holce. Tak jo, už máme 6 hodin. Ale to on ještě v 7 tak jako spí, jo, takže toho nebudeme jako budit. On zase jako není úplně, že by se přepracoval, jako to zase on není takovej. Ježiši Mario. On to tam naházela, ty jo. OK, tak udělej si salátek, napapej se a pak mu zavoláme a rozjedeme se s ním. Protože to prostě nemá smysl, nikam to nevede. Dobrý, mám třetí úroveň vaření, to jsem ráda. Němi. Ano, výborné to bylo. Já se trošku chci i dnes, ne, budeme se stýkat do naha. Hele, koukejte tady jako taková hoodie úplně, ježiš, tak to je cool. Koukejte co. Wow, no tak ta... Jo, ale to je takový svetřík, ježiš, no tak to mi hrozně sluší. No, tak on mi nevolá, takže jdeme zavolat my jemu. A pozve k trávení času na pozemek, jo? Pozveme Johnnyho. Zdeněk ten se mi moc nelíbí, toho zvát nebudeme zatím, jako... S tím jako chodit úplně nechci. Show baby, pull up, babe. Oh, už vidíte to? A už běží, vidíte, jak pejsek za mnou zase přiběh? No, to jsem ráda. Tak baby, ale nám pro tebe dobrý zprávy, takže jdeme na to. Nazdar, jdu vynést odpadky. Jo, mám tady trošku bordel, tak jdu vynést odpadky. Každopádně, my ho teď vidíte, už se zase píše s nějakou prostě holku, to je hrozný. Takže Johnny jako už toho bylo dost, jo, těch lží prostě. Máš jich 10 prostě na jednom prstě a to se mi fakt nelíbí, jako prostě nechci nějakýho holkaře, jako... Ta tvoje vypadá jako, že bych ještě chytla nějaký STDs, jako opravdu holky, prostě ta holka je úplně odporná. A měla každýho ve vesnici, jak jste říká lidově. A prostě má nějaký STDs a já nechci chytnout jako nějaký STDs od nějaký špindíry. Takže jdem rozšíření rodiny, no to ne. Budu lhát o kariéře, protože, hele, romantické. Ne, zlá, jo, rozejď se. A, jdeme na to, lidi, jdeme na to. No, tak zářez, ale bohužel, jo. Jo, prostě divadlo skončilo, jo, curtains closed. Jsi s nějakou zlatokopkou a jako... No, smula Johnny, heartbroken, Why? Co? Ty jsi myslel jako, že s tebou budu, nebo co? Tak já si ti budu teďko posmívat. Úplně ho zesměšníme teďko, no. Zesměšníme mu. Vidíte, on stejně tam si píše ještě s nějakou prostě holkou. Chápete to? I přesto, že jsem se s ním rozešla? No co to je za chování, jako? Odehnat ho. Vyžeň ho z baráku normálně. Vypadni. Vypadni, ty parchante. Tak, vůbec to neumíš postali, jsi úplně k ničemu. Jo, špatný jsi postali.
A ještě máš nějaký nemoci, takže prostě ti ještě ti naflákám takhle. Pojď. Flákanec. Ano, flákanec. Výborně. Super divadlo. No, ty se nezměníš, já vím, no. No changing, takže... Takže čus. No. No. Johnny, jako... Nazdar. Vychrstnout pití. Zesměšním ti oblečení. Vypadáš jak kokot. No, vypadáš úplně hrozně, jako... Posmívat se ti budu taky. Ano. A jako zapomeň, jako... No, sluníčko, no, to jsem byla dřív, ale teď už máš smůlu, Johnny. A doufám, že brzy vypadneš z mýho baráku. Tak, výborně. Cože, on tady furt je, no to si dělá srandu. To si dělá srandu. Já jsem se s ním rozešla a on je takhle drze v mém baráku, ještě by tady hraje na mém počítači. No jako chápete to? Co to je za chování tohle jako? Jako Johnny, ty mi tady podvádíš 10 holkama najednou. Ještě mi tady budeš otravovat jako, no tak to vypadni jako. Cože, on si tady ještě čte knížku, no to si dělá. To si dělá z mě srandu tady ten člověk. Ještě, že je to jenom simik, co? Ale můžu vám říct, že tady to je podle skutečné události, jo? Jakože tady ty věci se dějou i v reálném životě. Jo, trošku si to samozřejmě přibarvuju, ale něco pravdy na tom bude. Takže, no já jsem se s tebou rozešla, Johnny. Ty prosím tě odejdi. Ano, uklid mi tady, výborně, ještě mi tady uklidí. No to je hlupáček. A hlášení chyb. Anet si právě všimnula, že část softwaru je doslova prolezla chybami. No to je. Buď se do toho může pustit sama a všechny je nahlásit, nebo může požádat svého horlivého kolegu, aby to udělal za ní. Nechá to na kolegovi, já to nechám na něm, protože jako já jsem žena, jako ano, všechno bylo v pohodě. Výborně, tak to jsem ráda. Já už nic za vás dělat nebudu, hoši, máte smůlu. Prostě ty chlapi jsou hrozně neschopní, jako i v práci, prostě kolegové. No, výborně, už odchází. To jsem ráda, Johnny, konečně vypadnu z mého života. Ježiš, já jsem tak šťastná. Já jsem tak šťastná, že mám klid, no ani nevíte jak, jako... Smutná, proč jako z toho rozchodu neprávě, že jsem šťastná úplně. Než by s člověkem, co vás podvádí, holky, tak se s ním radši rozejděte, protože prostě to je něco hroznýho, jako odpornýho. Tak, takže teď kon, já si se uvařím něco, dáme si knedlíček zeleninový. Musí zeleninový knedl a potom půjdu do baru Chřestýšího doupě a najdu si tam nějakýho novýho. Nějakýho novýho, já bych chtěla toho Williama, já myslím, že se jmenuje William, ten primate simík. Myslím si, že je to Will.i.am. Každopádně teda, počkejte, já chci vyrazit teda, ano, cestovat. Třeba s Jarmilou, hele, můžeme třeba Jarmila zavolat a někam vyrazíme. A jdeme do toho baru, já si myslím, že bychom mohli, počkej, myslíte si, že bude třeba v posilovně? Najdeme si nějakýho muže v posilovně novýho, yes. Hej, čau Jarmilo, jak se máš? Budu říct, že pomluvy. Ne, to ne. Hele, je tady nějaký sexy muž? Pane bože, tady jsou samý obtloustlý dámy. No, tak jdu si zaboxovat do pytle, protože já jsem taková naštvaná jako z toho Johnnyho, z toho rozchodu. Takže ona mi to zabrala, no to si dělá srandu. Ale tak pojď trénovat údery, a ne to. Dělej. Pořádně si to vybiju na boxovacím pytli, yes. Že je oranžovej, ale samý ženský tady jsou. Hele, tady nějaký sexy muž. Koho to tu máme? Počkat, moment, hele, už je tady. Jo, kluci jsou tady. No tak pojď sem. Wow, tak ty jsou ale docela sexy. Ještě to tady ten. Ne, tady ten je hezký, počkej. Pojď sem. Ne. Ty mi neutečeš, ty seš můj, ty se mi líbíš. Hele, víte to? Ježiš, ten je roztomilej. Ahoj. A to je Jay Huntington třetí? To je taky primate simík, ale... Že jo? Ale moc ho to jako nevzalo, jo. Prolískáme ho, uvidíme, jestli mu to bude líbit, tak jako Johnnymu. Vidíte to? A ještě je sexy, prostě ještě dělá workout. No tak ten je úplně dokonalej. Hele, tak ty seš můj. Ono probírá herní strategie. Už tady cvičí těhotná ženská.
Jay Huntington. Vidíte to? Líbím se mu, to je důležité. Ale... Počkejte, to je... Aj, tady je John, teda Don Juan, tady je Don Juan, vidíte ho? A tady ten, Roman Pražák, tady je Roman Pražák, cože? Don Juan toho známe už, ale... O, jemu se chce hrozně čůrat. A mě taky, ale. Ano, on jde, ne, nejde na pisoár. Oni tady nemají pisoár? Muži nemají pisoár. No, tak tam máte blbý, hoši. Místě na normální WC. O, tady se někdo sprchuje. Wow, o, to je Don Juan. Ale Dona Juana nechceme, ten má takých 20 prostě a z 10 najednou... No, no nic, hele, Jay, já chci tebe. Ty jsi nejvíc hot tady ze všech, jo? Takže Jay Huntington. Narva Garza. No ale Don jako Juan, ne. On je teplej Juan? Nebo proč na něj dotírá? Nebo Jay je teplej? Ne, snad ne. Možná skončím s Donem Juanem ještě, no uvidíme. Počka, pozveme na rande. Ano. Pozveme na rande Jaye. Ano, Don Juan ho nudí. Hej, cože? Ty se mnou nechceš jít na rande, jako proč? Endorfiny a ty přináší pocit štěstí, ale štěstí je, ještě neznamená, že vám vyklopím úplně všechno. Cože? No, tak jako to je docela týpek jako... nafoukanej, no tak toho nechci. Tak jdeme do Juana. Hele, tak jsem prostě zjistila bohužel, že mě nikdo nechce. To je super, to není ale nové zjištění, takže já vám moc krát děkuju za pozornost. Děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám video líbí, určitě zanechte like, dejte odběr, napište mi komentář, co bych měla vlastně vymyslet pro příští epizodu a budu se na vás těšit. Jo, opět v dalším videu. Tak děkuju a zatím se mějte krásně. Čau.